dovolal. Nebo psal. Ale teďka nemůžu otvírat držku. Říkala jsem, že chci něco Mám říct, držku. já místo toho. Těšíš se do Němčourska On tady s Andrem? prohází. Těším se tam s Ondrem. Budou tam nácci. Ano. Tak tohle. Koukej, co budou dělat. Já! Vyhráli, prohráli. My hráli, prohráli. Vítěz! Superissimo! Kolik jste vyhráli? Ale stejně Honza zase nepřijde, když dneska propouští. Chci no. Záběr na mě. Tohle si nahraj. Aha. A ne. Ne? Těšíš se s Andrem na vícedenní dovolenou? Holky, jdete Těším. do školy? Teď jsme tam byli, ale jo, jdem. Co jsme neudělali pro našeho Emaře? Počkej, musíme natáčet tak dělat. Niky! Niky! Mohli bychom dneska... Je za tebou Jiří. Hej, mohli bychom dneska, když to... Je. Tady mi Já jsem Jiří. Halo, co, když tady budeme do půl třetí, tak bychom mohli zkusit tancovat ten Jare, Jiří. Jukaj. Jare. Ukaž, dej na mě záběr. Stačí, ukaž to. Dělej.